Hokejová extraliga na Kladně. Olympiáda začala, hokejová extraliga pokračuje a pokračuje na kladenském zimním stadionu dnešním utkáním proti Plzni. Po úterní porážce 0-6 na ledě první Sparty přivítají hokejisté Kladna úřadujícího mistra. V posledním utkání hájil branku, to bylo na Spartě rytířů, náš dnešní host, golman Lukáš Cikánek, který přijal pozvání. Tak Lukáši, 0-6, co na to říkáš? Já tě vítám u nás v rádiu. Ahoj, dobrá otázka, 0-6, nevím, co na to mám říct. Samozřejmě jsme tam začali špatně, dostali jsme 4-0 první třetinu a takhle nastoupit nemůžeme ani na Spartě, která vlastně je výborná. Prostě 4 góly za jednu třetinu je fakt hodně a bohužel, no, šli jsme do toho, že tam chceme urvat zpátky bod nebo aspoň zabojovat, ale začali jsme zase jako přechodí zápasy a takhle se hrát nedá. Kladenským rytířům se v poslední době moc nedaří. Asi to vypadá, že je Kladno odsouzeno k bojům o záchranu, takže určitě jako brankář nemáš snadnou roli. Jak prožíváš současnou situaci Kladna? Ať už na střídačce, anebo na ledě. No, tak není to dobrý, že jo. Tady jsme chtěli do toho předkola, tady na stabaráž, co je teďkon, jestli bude, tak je hrozně zrádná, protože pak se hraje s těma týmama z té první ligy a tam se může stát cokoliv. Ty samozřejmě jsou nažavený na to postoupit a bude záležet každý zápas, jak se odehraje. Osud rytířů vypadá, že je spečetěný do konce základní části, ale chybí ještě 6 kol, ve kterých teoreticky lze ještě snížit ztrátu na 12. tým tabulky na přijatelný rozdíl, takže by v další fázi soutěže bylo o co hrát. Může to být motivace kladenského týmu, nebo už nemáte žádnou motivaci? Tak já nemám dost motivací, já osobně už to ani nesleduju. My se musíme teď všichni soustředit na svoje výkony a aby jsme se co nejlépe připravili na tu baráž. A samozřejmě, dokud je tam nějaká ta šance, tak budeme bojovat. A ono to vypadá jako, že nebojujeme, my to chceme vyhrávat, ale prostě to nejde. A pak, když se nedaří, tak stačí jeden gól a prostě se úplně sesype. V letošní sezóně nastupuješ nejenom za rytíře, ale taky za prvoligový Beroun, odkud na tebe chodí dobré reference k nám do rádia. Jaký je z pohledu brankáře rozdíl mezi extraligou a první ligou? Tam chytám dobře, tak je to asi, ne, nechci říct, že to je horší liga, jsou tam kluci z extraligy taky. A nevím, čím to je, třeba loni se mi v první lize nedařilo v Písku, ale to za Beroun dobrý, já už jsem tam vlastně po třetí v Berouně a vždycky, když jsem tam byl, tak se mi tam dařilo. Taky si třeba ten zimní stadion, jak je tam zima, tak se mi tam daří, nebo ne. V Berouně jinak mají dobrou akustiku, mají tam snížený strop a perfektní to tam je, super, co je z pohledu moderátora pro mě, když jsem tam byl, tak parádní. Tak půjdeme se podívat na Kladno, ale já tady mám ještě hromádku otázků, pustíme si písničku. Relax Radio, jsme všude s tebou. Hokejová extraliga na Kladně. Lukáš Cikánek, brankář kladenských rytířů, střídavě, dvojka, střídavě, jednička. Má to tak rozdělený, že Honza Chábera je jednička? Jo, já myslím, že Honza určitě je jednička, akorát, že to jak se nedaří, tak samozřejmě trenér chce nějakou změnu zkusit, tak ty se prohraje třeba 3-4 zápasy, tak tam zkusí prostě změnit sestavu. Mm-hmm. Takže si třeba taky jednička potom. No, třeba. Mimochodem, ještě než se vrhneme tady na další otázky, když si takhle nastřídaš se a nedaří se, třeba víš, jako že druhý gol padne, třetí gol padne, tak začíná se rozcvičovat, nebo? No, tak když je to nakladně, tak to snad ani nejde rozcvičovat, jo, tady je hrozná zima, ale samozřejmě to nepříjemný, když druhý gol, třetí psychicky gol, už ti to šartuje. Samozřejmě už myslím na to, že bych tam mohl jít a za tohle stavu to nikdy není příjemný pro toho golmana. Kolikrát kladenský fanoušek si říká, mohli by tam být i 2-1? Asi hodněkrát. Svým způsobem, když hraješ za berounskou první ligu a za kladenskou extraligu, by si mohl poradit trenérům, protože Kladno je velkým adeptem na baráž se dvěma nejlepšími celky první ligy. Dokázal by si něco poradit, že hraješ i první ligu, i extra ligu? Tak to nevím, tomu Berounu se taky teďko zrovna nedaří, když tam jezdí. Beroun na začátku asi 9, asi nevím, dá. Kolik se zápasů vyhrál v sérii a pak to nějak nevyšlo. Taky no, takže tam nevím, co bych jim poradil. Kladno v prosinci změnilo trenérský triumvirát a žádný pokrok v jeho hře to nepřineslo. Možná si někdo myslel, vyměníme trenéry, bude to super. V čem vidíš největší problém rytířů? Tak to nevím. Ty jako brankář. To kdyby jsme věděli, tak jsme s tím něco udělali. To prostě, jak jsem říkal, to je, prostě se to na nás lepí. Lidi nás řvou, myslí si, že fakt nechceme, ale opravdu to tak není, možná to tak může vypadat. Trénujeme, bojujeme, ale prostě potřebujeme snad 40 střel na jeden gól a pak, když ho dáme, tak dostaneme a úplně se sesypem. To je otázka na útočníky. Pak se taky stává, že jste dostali během jedné třetiny 4 góly, co dělala obrana. To taky nevím, ale... To... nebyla tam. Ne, ale tak samozřejmě 4 góly, to je i samozřejmě záleží na mě, jo, protože i když jsem tam třeba něco
chytil, tak 4 góly za tu třetinu jsou opravdu hodně. Které góly ti dělají největší problémy? Doufám, že to nebude poslouchat žádná konkurence teďka. Je to gól takhle v pase 1,20 m vysoko? Ne, tak určitě je to střela. Je to ten gól, jak se říká, na teploměr mezi rukou a tělem, na vyrážečku, protože to, když hráč trefí, tak se to hrozně špatně chytá. Mm-hmm. Přejdeme k příjemnějším věcem. Vím, že to není tak dlouho, co se ti narodila holka, holčička. Jak se tvé rodině daří? Dává ti teďka zázemí nebo se nevyspíš? Tak vyspím se, i když jsme ji přinesli z porodnice, tak v říjnu. No, v říjnu 24. Takže i když jsem koukal, že prostě spala, teď už spí 9 hodin, takže je to v pohodě. Je pravda, že to je jediné, co mě teď těší, jo, že ten hokej je opravdu špatný a aspoň když přijdu domů, tak se na ní podívám, usměje se a hned mi to zlepší náladu. V Soči začaly olympijské hry. Nakolik je budeš sledovat? Já mám rád olympiádu jak letní, tak zimní. Takže já, když budu mít čas, tak budu sledovat úplně všechno. Samozřejmě se těším na hokej a doufám, že si jim bude dařit, tak Tomášovi Kabelemu, tak s klukama, kterým já jsem tady byl a vlastně celému týmu a hrozně fandím. Na který sport kromě hokeje se nejvíc těšíš? Zimní olympiáda? Tak já mám rád tady ty lyžařský biatlon a skoky na lyžích a tadyhle ty sporty a taky rychlobruslaři, sábliková a tak. Jak vidíš šance českých hokejistů, tak mě zajímá, na kterého brankáře si nejvíc zvědaví nebo na kterého sází? Tak tam je Kuba Kovář, ale samozřejmě Ondra Pavelec, já si myslím, že je to teď nejlepší golman jakoby český, takže myslím, že Ondra Pavelec by měl být jasná jednička a věřím, že to vychytá. Doufám, že Kladno vychytá taky úplně co nejvíc, maximum a získá co nejvíc bodů na konci základní části hokejové extraligy. Dneska se půjdeme v 18 hodin podívat na utkání z Plzní. Díky za návštěvu. Já, díky. Ahoj. Relax Radio. Jsme všude s tebou.